Oni se na sebe zvyklí. Ona jí toleruje úplně všechno. O té sence. Jo, ta po ní skáče kolikrát. Najdi si mě. No Bárny, ty bys si taky hrál, že? Tam ne, a jo? Kouka. No ona je od soukromého chovatele. Zůstane stát a bude někam civět. Mám to tam celý, člověče. Paráda. Jsou takový suverénní, prostě si přijdou, ale on je pořád ještě... On prostě delší dobu byl v té zoo. Jakoby nezvyklý na lidi. No, ty míčku. A za chvilku se tam můžeš jít podívat v klidu. Tam dostal. A je teda čistotný, chodí fakt do toho, jenom do toho písku tam. Hmm. V tom rožku. No neboj se. A je tam. Teď mají být větší.